Vítejte u mého dalšího dílu Let's Playe, teď už je to čtvrtý díl. A v minulém díle jsme vlastně udělali poslední misi zabití toho manažera. A dneska se teda vrhneme na další mise a začneme touhle OGho party. On už vlastně jsme zabili toho manažera, zbavili se jeho konkurence, získali jsme pro něj asi tedy bráky nebo co. Takže už může repovat. Akorát tam musíme v 8 večer. A já přemýšlím, že si teda neobstarat ještě neprůstřelnou vestu, protože nejsem si jistý, jestli jo, jestli to tak přežiju. Zatřím do nádrží a nic to není. No výborně. Ty vole. To teda moc nemám. Jo, super. Jde se ber. Dobrý. Ježíš. Jsou na mostě. A stačí do nich jednou střelit a máte neskrytý za lampou. Tak a teď tady stop. Tady budou jakoby chodit skoro ze všech stran, takže se vždycky schovám tady za auto a oni přijdou ještě odsud. Takže bacha. Ty vole, demente. Kristen. Tady už se vlastně odstřeluju normálně za podpohodě. No super, aspoň náboje. Tohle. Dobrý, teď mi odkráglovali dalšího Winstera. A měl by to přežil svíc, to je asi nejdůležitější. Man, I ain't never seen a ball just roll that deep before. Yeah, they heard Carl Johnson was running with his brother again. Yeah, for sure. Come on, let's get back to the park. Shit, man, once Lowe got off the mic, then the party got started. Fine, tak to šlo jít, než jsem čekal. A teď počkat. Teď bude mi se Burning Desire u těch policajtů. A na to si radši aspoň hru uložím, abych měl plný život. Teď piští venku nějaký dítě. Je. Tady vlastně dostaneme tu holku Denise. Máme vlastně zachránit z toho jejího domu, nebo není její ten dům, ale z toho hořícího baráku. Ne, sakra. Dobrý. No a potom bude vlastně zabití nějakýho dílera nebo co, se kterým vlastně bala se uzavřít nějakou dohodu nebo co. A potom bude už asi prosvítá mise až do konce, no. A my se to stihneme ještě tohle díl, nebo dokonce vlastně Los Santos, jo. Jo, Burning Desire. Tak si jedem pro zápalní lahve nebo molotovy. Jo, ještě ammunition není otevřený, jo, že ten Doberman bude vlastně. No a to je taky odsvítí. To ale ještě není otevřený ammunition, to se otevře právě až v té misi, Doberman. Ta bude... To už by mohla být i teď, možná mi asi musí zavolat svít nebo co.
Tak, fajn. Si sebereme asi tu lahev. Jestli máte granáty, tak se to musí nahradit těma granátama. Ty zápalné láhve se zase... Ty zápalné láhve se asi musí sebrat. Jinak vlastně vám... vás to jako neposuneme dál v té misi. Tak jo. To dělám tady, si vlastně tady zastavím. Vystoupím. A začnu. Bum bum bum. Dobrá. Jo, přijdou výborně policajti do toho. Doufám, že to jako nedostanu další hvězdy, protože... Tady hlavně bacha, abyste se nepodpálili, což se mi taky stávalo, když jsem tu hru hrával na PlayStationu, tady bude taky jeden. Nebo aspoň, jo, bude do spoda. Já se trošku jako zblbnu. Tady je jeden. Tak, a teď to naházet dovnitř. Víc. Blíž. Jo. Super. Tak, tady vykukne ta holka, pomoct, zachraňte mě. A vlastně můžeme rovnou běhnout dovnitř. My tam budou vlastně ještě nějaký ty gangstři. Ale ty můžete ignorovat a rovnou běžet dovnitř. Teď musíme sebrat hasičák z kuchyně, tady. Místo spreje ho budete mít. A teď běžet teda nahoru za tou holkou. Teď ji vlastně dostat ven, ale ten barák se jakoby zřítil částečně už, takže musíme najít jinou cestu. A právě díky tomu hasičáku můžete utíct. Já nevím, jestli by to šlo, kdybych třeba si udělal všechny hasičské mise. A já byl teda ohnivzdornej. Tak jestli by ona byla taky ohnivzdorná. Jo, tudy hlavně, ona jde hrozně pomalu. Či kde je, tyba? Já tady. Ty to vzala rovnou přes plameny, ale to je zřejmě nevadí nějak. Okej, tudy asi... Tudy, no taky došlo. Taky tady. Jo, tamhle. Doufám, že půjde ven, doufám, že mi to zase nenapíše, že jsem na ní zapomněl. No jasně, napsalo, tak musíme zpátky. No, to tady. No jo, takže by asi určitě neutekla, kdybych byl ohnivzdorný. Ježíš Maria, ty. Tak kde jsi? Či kde? Já tady. Prosím tě, vyjdi ven z těch dveří. Podívej se, kdo já a vyjdi ven ty. Šiková holka. Tak, ty vagosáci už tady nejsou. A já jsem u toho prostřel gumu. Nevadí. Tak. Ti vlastně dovezme zpátky do baráku jejího. No taky dobrý Grove Street. Jo, a pak půjdeme rovnou na tu další misi. A tak jsem si zřejmě nemusel ani dobíjet ten dívat. Ale tak, tady to půjde. Denise Robinson. A se začal s těma přítelkyněma se jako nějak asi... Nevím, nebudem zaobírat. Rovnou půjdu jenom mise. Až do poslední mise.
Já udělám i ty nepovinný mise příběhový. Jezera a pak loupeští barky. To toho pohodě se si dá jezdit na to, že má bratskou buchu. Tak teď bude Grey Import, výborně, super, díky. Grey Import, kde máme vlastně zabít nějakého toho, vidíš, obchodního partnera Balasu. Potřebuje někdo? Jo, to je Sweet, to bude ten Doberman. To uděláme potom, teď jdem na tohle. A vezmeme si tady čítat. A dojedeme teda do doku k těm skladištím. Nebo k těm skladištím. Jo, stop, že tady. Nás nepovedlo. Jo, akorát asi věc ne, nebo jo. Doufám, že jo. A jo, myslím, že jo. Dobrý. Tak jo. Tady by se mi hodila docela motorka, abych se nemusel s tím nějak zaobírat. Koukám, že motorka tady nikde není, tak tam prostě jedu takhle, tady vyskočím, doufám, že tamhle to se vybourá, nevybouralo, tak do toho musím střelit. Dobrý, tamhle Vesta, super. Tam nějak nedostřelí, koukám. Tady to už jo. Asi se vrem tohle. Door is locked. Střelíme. Hele, se dáme ještě jeden. Uděláme to konkrétní. Takže to vystřílíme. A jdem dál. Vykukni, kámo, super. Ups, kámo. A super, další vespa, dáme na suši. Potom je šijou. Když jste se divili, proč pořád jsem jako skrčený, tak ona se zlepší přesnost. Jo, a teď konc. Teď udělám takovou jednu věcičku. Tak se to podaří. Jdu sem, tohle taky dělám těch speedrany. Jdu sem, nasednu sem. Tak to můžu zabít, počkám si na něj. A teď jsem ho měl sejmout tou motorkou. Se nepovedlo. Tak, takhle. Aha. Jak by nasednul do toho auta a vlastně začal vyjíždět.
To by se pak protáhlo, ale škoda náboju, ale ty vole, to je kretén. Si to žijí vyhnout ten výborně, třeba asi. Tak jo, jdeme teda na toho Dobermana. A vlastně bude takový úvod do zabírání v území, který se pak vlastně jakoby zpřístupněj, aby se jako dali zabírat, ale já to jako, já bych to nedělal. Protože oni se pak vlastně stejně zase zpátky zabírou Balasem a ono se pak vlastně odjede z Los Santos a když se sem vrátí, tak všechny území, které byste zabrali teď, tak budou zase zabraný jinýma gangama. Takže byste to museli zabírat všechno znova, no. A pak je to o mnohem, mnohem snažší, protože vám ukážu, kde vlastně sehnat kulomet, samozřejmě bez cheatu a tak. A s kulometem to pak je prostě úplná hračka. Super, tady vám to ukazuje. Takovej ten, no, takovej mini návod na zabírání území. Předpokládám, že všichni teda umějí aspoň angličtinu na základní úrovni. Pokud ne, tak jde o to, že máte zabít, že máte jít na místo, že jo? Na radaru máte vlastně tu oblast fialovou. Fialová země, že je to Balasu, a žlutá, že je to Lagosu. No a když v té oblasti zabijete pár těch gangstrů toho nepřátelského gangu, tak se odstartuje aby taková válka, musíte zabít 3 vlny gangstrů a pak je území vaše. Fajn, tak já tady to teď budu udělat, já se vždycky vlastně zajedu sem. Jo, tam zrovna jsou. Jo, a teď se vlastně spustila ta válka gangů. Je to nás zase policajt, tyhle. Po mně nepůjdou. Jo, tady jdu jenom s baseballkama. Super. Tady se někdy stane, že oni... Oni začne utíkat někam do hajzlu, místo toho, aby šli ke mně. Máme ty zase, jo. Prostě utíkají někam úplně... úplně jako nevím kam trošku. Super. Tady máme ještě vesty a život, takže jo, to není nouze. Super, great. Skill se zvýšil. Jsem přesnější. Tak. No, teď to zase vysvětluje, že prostě teď je to Grove Streetu a teď je v tom území najdete gangstry z vašeho gangu a budou tady jezdit auta, který vlastně jsou typická auta toho vašeho gangu. Jo, ještě tady ta mise se pak dodělá. Se nedá překliknout, takže se musí počkat. To vlastně zabije jenom tady ten Aizl a... Ten Penny set me up.
Tak to máš rest, tam. No tady to jsou vlastně ty auta těch, toho vašeho gangu. Fajn, ještě máme tak 10 minut, tak ještě stihneme tak jednu misi. A tou teď bude, pokud vím, tak... no myslím... Silo se full cross, nebo... Jo, vidíte, že na radaru mám teda ty oblasti, že můžu jako zabírat. A na to teď seru, a to pak udělám, už se vrátím do Los Santos. Jo, tak teď bude asi Reunited the Families, anebo se full cross. Asi si to nebudu ukládat. Škoda, to je trošku vedle. Nevadí. Doběhnu. Tu 17, tak už nějakou si uložit. Jo, mimochodem tady ten dolar se objeví potom a prostě ono to bude generovat určitý množství peněz a ta rychlost, ne tady ne, tady ne, ta rychlost toho generování závisí na tom, kolik máte území. Ale je to taková, nevím, maximálně 10 000 a to nic moc není. Jo, to bude Los Santos Cross. Nebo tam byl název, jsem si teď nevšiml, co tam bylo za název. Ale jo, je to Los Santos Cross. Teď zrekrutujeme teda nějaký dva gangstery. Come on, down, get in. Teď jdem vlastně zabít jakýhosi šéfa básů. Jejich vůdce nebo co. Ten jim zde pak později stane být, no, k náš kouštík. A teď jde vlastně na hřbitov, že oni budou pohřbívat nějakýho. Říkat, koho budou pohřbívat. Asi toho, co jsme zvolili v minulý mistře, tady tý poslední tom Dobermanu. Nevím teď, nevím to jistě. DJ, I want your hand. DJ, I want your hand. Jo, co se týče speedrunu, tak jsem zase se díval. Nebo zase, já už se na to díval jako na celý, ale že tady je taky taková možnost, jak to urychlit. Ale hodili by se granáty, ale tak to nevadí. Se vlastně ten Kane, ten koho máte zabít, vlastně přejede autem. Taky nemůžu odkliknout, musím počkat. A koukám, že máme asi 5 minut nám zbývá, tak uvidím. Asi už další misi nestihnem. Super, takže asi poběžíme. Tady to odstřelím. Tak, poběžíme a nastoupíme do auta. Co budem? Tam jsme ho zabili, ale teď musíme zabít ty zbývající gangstery. Tady to auto by asi nemělo bouchnout, co stojí tam. Pojďme. Super, jde po mně. Ty, policajti. Pojďte rovně, no, sedu na ně, no. Takže tady to teda chytil policajt. Vždycky vyhrájí tady křížovatky.
Ty policajti jak vždycky vyrazejí vlastně na tý křížovatce z tý odbočky. Bo někdy teda. Jo, tak asi... Asi musím zajít do Pain Spray. Nebo nemusím. Tak nemusím do nich. Jdu rovnou do Grove Street. Ale tak... A ah, už jsem tady, tak to šoupnu tam do Pain Spray. Tak jo, asi jenom zbývá pár minut. Tak já nevím, no, jestli s tím ještě nějakou misi, ona zrovna Reuniting the Family, to je jako na deal trošku. Man, we was a force back then. Everybody go home, stay low. We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl. Nevím, no. Byla tak 2 minuty, jak to asi ukončím. Tak v příštím díle teda to doděláme a v příštím díle bychom se už měli rovnou dostat i na venkov. Což pokud vím, zbývají asi 2 mise. Tak fajn, tak já vám děkuju za slídnutí, snad se vám to líbilo, třeba vám to v něčem pomohlo. Šerejte like, odběr, nebo nějaký koment napište. A v příštím díle zase čau.